No a tady jsme v ještě neodplevelené části, tuším, že to má být hektár holí. Tohle jsou metra půlky. No, je to úžasný, že to všecko přežilo, byť jaký jsme tam měli problémy, nevím, jestli jsem to říkal, že to rostlo už u mě na zahradě, pak se to namáčelo v rybníku. Pak ta přeprava trvala týden, potom to tady stálo 2,5 týdne v kontejneru. Pak se začalo sázet teprve, já sázel saky dlouho do suchýho. Hele, i tyhle ty, co už usychaly, co už jak jsme při výsadbě věděli, že usychají, tak prostě ty spodky přežijou. Takže to přežije opravdu zase všecko. No ale zase to chce tu vodu. Takže takhle to vypadá, když to je měsíc po výsadbě, možná už trošku víc. A neodpleveleno. A teď přecházím do části, kde už projeli rotíkem. Tak, to vypadá mnohem sympatičtěji. Nebo oni ho tady nějak rozsekali, jak to bylo suchý, tak rozlámali nože. No. To jsou prostě experti, to se nedá nic dělat. Takže hole přežilo nad mé očekávání, nevím, 95-7%, protože i když se podívám z támhletu, tak dole to lístky má. A on to ještě přežije samozřejmě. No tak to je úplně famózní výsledek. Tady ten pruh toho plevelu by zas až tak extra vadit nemusel. Ty stromy mají teďka prostě náskok a už rostou. Pokud je tato uschlá hůl, jaká byla, od spodu 10 cm přežila a už to má, já nevím, 60 cm větev. To ty řízky nemají ani rekordmani. Takže z těch holí to prostě opravdu valí mnohem rychlejc. A tohle už jsme v části jsou metrovky. No pecka. No tak tady se těším na konci září, že to tady uvidím. Jo, oh. To jsou úplný extáze. Paráda. Koukejte, to je rekordman. 70 cm přírůstek.